Na slavnostním večeru ve španělském sále Pražského hradu byla předána prestižní ocenění Národní cena kvality České republiky. Elitní cenu získali jen ty nejlepší firmy a podnikatelé. Prokázali tak schopnost konkurovat na světovém trhu a zároveň nabízet vysoce kvalitní produkty. Národní cena kvality je v celém světě považována za nejvyšší ocenění, jaké může firma nebo organizace získat. Hvězdou letošního ročníku Národní ceny kvality České republiky se stala Střední odborná škola a Střední odborné učiliště technické Třemošnice. Národní cenu České republiky za společenskou odpovědnost si osobně převzala ředitelka školy Jana Sýkorová a její zástupce Roman Novotný. Tato prestižní škola není v soutěži Národní cena kvality oceněna poprvé. Již v loňském roce získala Národní cenu kvality České republiky s titulem Excelentní organizace. Slavnostní večer ve španělském sále probíhal pod záštitou předsedy Senátu České republiky Milana Štěcha. Kvalita je dneska faktor, který rozhoduje o tom, jestli budeme jako společnost, jako země úspěšní a nebo budeme zaostávat. A do té kvality patří jak ten potenciál lidí osobního přístupu, tak tam patří i to, co třeba rozhoduje v té oblasti konkurenceschopnosti, to znamená například oblast vývoje, výzkumu, aplikace. A to jsou všechno faktory, které je potřeba podporovat, aby naše firmy a celá naše země byla úspěšná. Tady se také oceňují firmy za tu společenskou zodpovědnost, to znamená za to, jak působí směrem ke svým zaměstnancům, jak působí navenek, jak nesou také určitou spoluzodpovědnost za region a oblast, město, kde žijí. Součástí předávání byl i bohatý kulturní program. Na slavnostním gala večeru vystoupili solisté opery Národního divadla. Střední odborná škola a Střední odborné učiliště technické Třemošnice získáním tohoto prestižního ocenění prokázala, že patří mezi světové špičkové odpovědné organizace. Gratulujeme managementu Střední odborné školy a Středního odborného učiliště v Třemošnici získání Národní ceny České republiky za společenskou odpovědnost. Blahopřejeme k vítězství a děkujeme za vaši odpovědnost.